Dobrý den, přátelé. Toto měla být přednáška při přijetosti Mezinárodní školy o antihmotě a urychlovačích, která se měla konat 24. března v budově na Národní, ale protože tomu zabránil koronavirus, tak jsme to teď nahráli s výškým vpožděním. Takže ta přednáška se jmenuje hlavní roli antihmota proto, že jsem se rozhodl začínat s něčím, co nesouvisí s fyzikou, ale souvisí možná s filmem, s který znáte. A to je s knihou a filmem Dana Brown Anděle a démoni, které v níž hlavní roli hraje Tom Hanks, ale ve skutečnosti tu hlavní roli podle mého názoru tam hraje právě ta antihmota. A ten příběh, nebudu povídat celý příběh, protože je velmi složitý, ale v principu jde o tom, že v CERNu, je to zasazeno do současné doby, vědec a zároveň kněz Lonal Vetra se svou produkovali antihmotu. A Illumináti, tož byla taková sekta 19. století, která bojovala proti pověrám a svým způsobem i proti dominanci círky ve veřejném životě, se rozhodla, že zamezí volby nového protože ten starý zemřel, a rozhodla, že sebe ukradne čtvrt, čtvrt gramu antimoty, Teď pro vaši představu, čtvrt gramů antimoty nebo čtvrt hmoty. A když vemu tenhle ten náprstek, ten má dokonce celý gram a naliju to sem, tak to je, toto je celý gram. Takže čtvrt gramu hmoty nebo antimoty to je asi čtvrtina toho, co jsem nalil. Takže slíbili, že nebo rozhodli, že ukradnou čtvrt gramů a nechají ho vybuchnout ve Vatikánu při přijetí si konklávy a volbě nového papeže. To byla samozřejmě velký nebezpečí pro církvě a Vatikán povolal Roberta Langdona, harvardského profesora ekonologie a symboliky, aby tenhle ten problém vyřešil. A celý ten film je o tom, jak se snaží Tom Hanks alias Robert Langdon se svojí partnerkou Aj, aj Litsure, snaží ten 4 gramů hontemoty najít a zabránit tomu, aby vybouchnul při přívětel konklávy. A takže tam antimota hraje tam centrální roli, ale na její existenci a vlastnostech založená celá zápletka, ale pokud věříme moderní vědě, tak je to do dokonce existence celého vesmíru i nás samotný. Čili ta přednáška bude právě o tom, co vlastně v tom 4 gramu schovaný a co o tom dnešní vydaví. Takže ta záplatka, jenom v krátce, já ji nebudu, to už jsem vlastně řekl, nebudu opakovat, jo. ale pokud někdo ten film viděl, tak v závěrečné scéně, kdy jeden z těch Vlastně ten hlavní pachatel e, ukradne nebo najde kanistr s 4g vylítne s helikoptérem a nad svatopeterským náměstím, který je plný lidí, nechá vybouchnout. To je docela zajímavá věc, prostě tam vidíte, jak vybouchne 4 antimoty. Je to docela krásně vidět. S svatopeterským náměstím se přežene vítr, lidi padají, padají nějaký tašky do střechy, jo. Ale za chviličku, za chviličku se zpamatuju a všichni koukají nahoru a z těch helikoptéry, nebo pod tu helikoptéru se znáší na padáku člověk, který nakonec se ukáže hlavní ten, ten zločinec. Ale, ale to, co je podstatný, prostě, jo, je, že tahle závěrečná scéna je taková fikce, že s realitou nemá v opravdu nic společného. Tohle jsou ty hlavní, hlavní herci Tom Hanks, Aile Turer a režisér John Howard v CERNu. Tohle je Globus vědy, to je kousíček od, hlavního vchodu do CERNu, tam jsou pořád přednášky pro veřejnost, jsou tam výstavy. A při, byli tam byli právě v době, v květnu 2019, krátce potom, kdy urychlovač LHC, který byl spuštěný v listopadu 2018, měl velmi nevážnou nehodu, která asi na rok brzdila celý ten provoz. To se podařilo opravit, ale oni tam byli právě v té době, kdy ten urychlovač vlastně neběžel. Tak a teď konc, co je to antihmota? Antihmota je něco, co existuje ke každým všem známým částicím. Antičástice mají vlastnosti opačné, přesně za chvíli, jak něco tím myslím, ale to stejné mají přesně stejnou hmotnost. Až do roku 1928 nikdo vlastně ty antičástice, mu to nepotřeboval, nikdo o ní nevěděl, ale k ničemu ji nepotřeboval. Až do roku 1928 no mladý, tehdy 26-letý Paul Dirac, na základě rovnice, kterou vymyslel pro popis elektronů, ukázal, že by měly existovat částice, které mají opačný elektrický návod, ale přesně stejnou hmotu. To byl pozitron, to byl začátek cesty k antihmotě. Do té doby, jak říkal, nikdo ji nepotřeboval. Dneska se dá, že ji potřebujeme téměř ke všemu. Pozitron byl objevený v roku 1932, za to dostal Karl Anderson v roce Nobelovu cenu. A první antiproton, ten bude potřebovat právě v tom příběhu. Ten byl objevený až v roku 1955. Teď ten objev, já ho nebudu půjčit podrobně, ale ten objev měli v té době velmi primitivní nástroje. Tohle je zhruba hrnec, ve kterém je kapalina, zahrána ta a na ní jsou nasycené páry. Jestli těmi nasycenými páry polikné částice, zanechá po sobě stopy ve vypařovacích jadýry. Konkrétní příklad možných komory, kterou postavili studenti gymnázia v Opatově v roce 2014 při příležitosti 60. let výročí CERNu, je tady dole nebo aspoň doufám, že bude opět dole ve ve fyzikálním ústavu. Je to docela zajímavé. Tady vidíte ty dráhy, bílé dráhy těch částí, které tam sobě zanechávají, ty, co polítávají. Tak. A teď konc. Tohle je obrázek, jo? když se díváte do toho hrnce takhle dolů. Veprostřed je olověná deska a Karl Anderson, který tuto, tento zařízení provozoval, hledal ten pozitron. K tomu potřeba vidět, odkud přilítne. Když tady dáte tu olověnou desku, ty té desce se ta, ta nabitá částice, která takhle letí, zpomalí a ten zakřivení je menší. Čili on věděl, že to, co letí nahoru, má větší zakřivení, či ten elektron musel přiletit, ta částice musela přiletit zespoda. A pokud znáte směr magnetického pole, to magnetický pole kolmo na ten snímek, tak na tohle z toho můžete bez problémů určit, že to je částice, která má opačný elektrický náboj než elektron, říkáme mu pozitron, a přitom z hustoty těch hrnek, kterou se usoudit, že má se hmotnost. Toto je vlastně první obrázek pozitronu v roce 1932. A tohle je zase první obrázek, když tady z vrchu letí něco, co nevidíme, to je foton. A v té druhé olověné desce se konvertuje na pár elektron pozitronový pár. To byl první elektron pozitronový pár, který byl pozoroval Karl Anderson v roce 1932. Čili to byl začátek té cesty k antimotě, a teď konc. Z čeho je svět kolem nás Ten je z toho, co vlastně potřebujeme. Jo? To jsou my sami planety, vědy, ten je všechno. Složeno pouze ze tří částic, protonů, neutronů a elektronů. Protony a neutrony jsou příkladem částic, který říkáme baryony. Promiňte mi, že tady používám takový technický věc, ale nebude to nic složitýho. To jsou ty protony. Elektrony jsou příkladem částic, který říkáme leptony. A protony neutrony jsou v atomovém jádře silami, které souvisí s částicem, který říkají piony. A síly, které váží elektrony z jádry, jsou v atomech, jsou spojeny s existencí fotonů. Tomu všemu dneska dobře rozumíme. A piony a fotony jsou příkladem částic, které se nazývají bozony. Hned bude jasný, proč o tom takto hovořím. Tak a teď klíčová věc. Bariony mají vlastnost, který se říká barionový náboj, leptony mají vlastnost, který se říká leptonový váhový. A pozony žádné barionový a leptonový náboj nenesou. Teď budeme vědět, k čemu to potřebuje. A teď antičáci se mají všechny charakteristiky, elektrický náboj, barionový náboj, opačný než příslušné čáci, ale přesně stejnou hmotnost. To je klíčový, přesně stejnou hmotnost. Konkrétně, čili elektron, to kv je elektrický náboj, l je leptonový náboj, a moje hmota. Čili mají opačný leptonový náboj a opačný elektrický náboj. To samý proton antiproton. Ty mají opačný elektronický náboj i opačný baryonový náboj a stejnou hmotnost. A teď přijde antineutron. Neutron je elektricky neutrální, takže podle náboje to nepoznáme, ale poznáme to podle toho, že má jiný opačný baryonový náboj. A zase stejnou hmotnost jako e neutron. A pak tady máme piony, ty mají Barionový leptonový názor nula a liší se elektrickým nábojem. Kladným, záporným a nulovým. To je systematika, ke které lidi přišli, řekněme, už počátkem 50. let. Jo. ten foton, ten nenes ani elektrický náboj, ani baryonový, ani leptonový. Tak a teď to je úplně klíčový. Naprosto klíčový je, že celkový elektronový, i barionový, i leptonový názor se při zachovávají. Nemění se. To je úplně klíčová věc. Kdyby nebyla, tak bychom neexistovali ani my. Takže konkrétně prostě. Jo. Antičásti se toto rodí a zanikají vždy v páru. Když už jsou části. Takže například prostě srazíte proton s protonem a vylítne zase proton s protonem a potom se analogí pár antiproton proton. Nebo vezmete antiproton proton, srazíte to dohromady a vyrobíte pán, pár pion plus pion minus. Nebo vezmete antiproton proton a srazíte a vyrobíte dva fotony. A nebo vezmete elektron pozitron a zase Tradit v Evropě dvě dva fotony. Takhle je to graficky názorní. To jsou klíčové procesy, který, když především první, bude hrát důležitou roli v těch Andyrech a remolech. Tak, teď jsme u tohohle toho. A teď, když bychom se vrátili k tomu příběhu, z hlediska využití antihmotiv pro produkci energie, pro ty dobrý zlý účel, i pro ty antidémoje, není potřeba vyrábět antiatomy, není potřeba vyrábět antivodík, stačí antiprotony. Protony, neutrony jejich jsou dvakrát, dva tisíckrát těžší než elektrony, pozitrony, takže téměř veškerá hmotnost atomů je v protonech a neutronech. Elektrony přichývají velice malou část. Ale protože antineutrony i neutrony se rozpadají asi za 15 minut na protony nebo antiprotony, tak je jasný, že to ten Leonard Vetra v té bance měl, tak musel být antiprotony. Čili Leonard Vetra vyráběl antiprotony. Prostě. Tak. A tohle je baňka, přímo ve obrázek, s, s, takhle vypadala tam baňka, ve kterým děl e, Leonard Vetra ty antiprotony. A jednu z těch mu měl dvě baňky a jednu z těch baňek mu ukradli. A teď e, v celých těch baňkách udržoval antiprotony. A já vám teď ukážu, e, tohle sto, představte si, že tohle jsou antiprotony, tohle z a on měl, když naleju do tohohle z toho, nebo tohle to je baňka antiprotonů, takhle. Tohle je baňka antiprotonů. To není problém. V elektromagnetických pastích ty antiprotony můžete držet. Tak. A teď konc. To byla takhle. A v CERNu vyrábějí nejenom antivodí, anti, ant, antiprotony, ale antivodí. Čili kdybyste se ptali, dobře, co teda antivodík? Ten antivodík tady v tom prvním případě je vodík, to je proton a kolem běží elektron. Antivodík je ve prostředí je antiproton a kolem toho běhá pozitron. Vyrobit tyhle atomy antivodíku ale je daleko komplikovanější. Není problém vyrobit do jedné baňky dát antiprotony a není problém vyrobit do jiné baňky dát pozitrony. Ale pokud bychom chtěli slít tyhle ty dohromady, jako to já dělám takhle, u mě to není problém, já je u takhle, a měl by dohromady, jakoby antivodík, atom antivodíku. Jenomže, takovouhle baňku, která udrží dohromady, a neutrální atomy antivodíku, tu je vyrobit těžko, hrozně těžko. Dá se to udělat a je to daleko, daleko těžší než ty baňky pro ty antiprotony. Tamozní. Takže. To i tohle to v Cernu umějí, ale je to daleko, daleko to Nicméně pro ty anděly démony tohle to nebylo podstatné. Leonardu Vetrovi stačili antiprotony. Tak. A teď pár čísel. Jo. Vlastně celý ten příběh, o kterém já tady povídám, není ani tak přímo o těch antihmotě, ale vlastně o tom bychom si uvědomili, jak vlastně, jak vypadá ten mikrosvět, kolik těch částicí v tom gramu vody, No, vody. kolik tam je. To jsou čísla, na které nemáme cit. Ani fyziku do nich nemají cit. Takže, když mu jeden gram antiprotonů, tak v tom je milion, miliard, miliard těch antiprotonů. v jednom gramu milion, miliard. miliard je eh, deset 10 na tak. Čili milion, miliard, miliard. Tak, jo. Každý antiproton má průměr vruba dvě tisíciny miliard, milimetrů. To je tak, jo. A teď, kdybych, kdybych jsme je natěsnali vedle sebe, protože v té vodě, kterou jsem tady lil, tam nejsou vedle sebe, tam jsou daleko, daleko od sebe. Tady bychom je natěsnali těsně vedle sebe, tak jako jsou atomový v Tak by to byla krychlička, která by byla tenčí, než byla, byla by to krychlička, která měla, měla byla hranu třetinu nejtenšího lidského lasu. To se nedovím představit prostě. A teď obráceně, kdybychom ty antiprotony namačkali vedle sebe do jednoho krycholího centimetru, či zhruba do tohohle z náprsku, zhruba do tohohle náprsku, tak tenhle ten náprstek vyvážil 200 milionů tun. Či to jsou, parametry toho mikrosvěta. Prostě. A jeden gram vody se vejde do toho, což je milimetr, se vojde do krychle o hraně 1, cm, což je ten zhruba ten náprstek, kterým jsem začínal. Tak. A teď konc. Jak se uvolní energie? Protože my chceme dojít pro tom, jak vlastně chtěli ty zločinci zničit ten Vatikán. Čím? A tady je úplně nejzákladnější vlastně vztah. A celé to mý povídání de facto, hlavně o tom vztahu. E se rovná MC na druhou. To je vztah, na kterým je založený existence nejen ve smíru, ale na samotný Prostě. Vlastně klasické fyzice, jo? ten, ten vztah nemá příliš velký smysl. To E je energie a je to energie částice, která je v kvědu. kdybych vzal tady třeba tuhle tu mandlovku, tak ta mandlovka má nějakou hmotnost nebo nějakou váhu, kdybychom řekli. Jo. A teď, kdybych tu, kdybych tu mandlovku takhle rozlomil a zvážil tenhle kus a tenhle kus, tak bych zjistil, že ty kusy váží dohromady jako ta mandlovka. To je samozřejmě, nikoho to nepřekvapuje. Taky kdybych je tak rozlomil, tak ten kusy by stály vedle sebe, určitě byste se takhle. To jsou triviální věci. A proto v klasické fyzice o tom, že by energie měly věci, které stojí v klidu, si příliš nemluví. Protože ten celková ta hmotnost se zachovává. Ale v relativické fyzice, v moderní, to tak není prostě. Einstein řekl, že Zachovává se energie, ale nikoli hmotnost. To je úplně to nejzákladnější. Prostě. A právě přeměna energie na hmotnost a obráceně je zdrojem všech procesů, na nich existence, závislá existence vesmíru i naší, naší lidí. Čili přeměna je podstatou všech procesů, při níž se uvolňuje energie. A teď zase pár číslíček. Prostě, jo. Zase bychom si uvědomili, co to znamená kvantitativně. V tom je právě ten bude. Množství energie uvědomených v chemických procesech, je mnohem, mnohem, mnohem menší než v procese jaderní. Tak. Teď už se trošičku blížíme k těm andějmu démonem. To, co je to v jednom gramu hmoty, je energie, která je ekvivalentní výbuchu 20 000 tun trinitotrunů. Výbuch v Jerošimě měl 15 000 trinitotrunů a v Nagasaki 20 000. Čili v jednom gramu, v jednom gramu to, co měl, to měl v tomhle náprsku, energie, která zničila Nagasaki i Hirošimu. Prostě. V jednom jediném gramu. Prostě. To si téměř nedovedeme představit. Prostě. A je to tak. Prostě. Ale při, tý, při tom výbuchu se uvolnil zlomeček těch hmotnosti. Zlomeček. Pouze 50 miliardin promilety TNT. Jenom 50 miliardin promiletý TNT. To jsou chemické procesy. Možná je dobrý připomenout ještě jednu věc. Tím jsem byl fascinovaný, to není můj obor, ale byl jsem fascinovaný, kde budou buňky energie? buňky energie, jak jsem ti přečet, jeden důležitý zdrojem energie je adenosin To je taková sloučenina, kde jsou kyslík, fosfor, dusík a, a vodík. Jo? Má takovou zajímavou prostorovou strukturu. A to, co je podstatné, je tato, tato, sloučenina, tato chemikálie, když se hydrolyzuje, má sloučí se vodou, vznikne ADP, je to adenodifosfát a fosfor, dochází uvolňování značné množství energie. Ta energie se potom využívá ve všech možných buněčných pochodech, stáj svalů, přenos nervových signálů, takový. To je jedna z nejdůležitějších věcí. Ale, ale když řeknu, značné množství energie, tak je to potřeba chápat v tom biologickém smyslu. Jinak, to značné množství je znamená jenom pouze miliardina promilet ATP, či ještě 50 krát méně než při tom výbuchu v tom chemickém procesu při TNT. Čili to, kolik energie se dostává z hmoty, to je prostě malinkatý, malinkatý. A teď přicházíme k jaderným reakcím. Jaderný reakce je nejznámější rozpad neutronu. Neutron se asi za 15 minut rozpadá na proton, elektron a antineutrino. Proton je lehčí. A když se spočítáte, kolik ty hmotnosti toho neutronu se přimění na kinetickou energii, ty se rozlítnou, ty nestojí, ty se rozlítnou, tak je to asi 8 desetin promile. To je už je mnohokrát, to je miliardkrát víc než v těch procesy chemických. A žijeme, je to nejdůležitější, štěpení jader, či atomová bomba, to, co bylo, to, co bylo v té bombě vyrošeně. Když to spočítáte, tak je to zase zhruba 9 desetin promile hmotnosti toho uranu čas. Čili v těch jaderných procesech se uvolňuje zhruba jedno promile, To se mnoho násobně víc než chemických reakcí. Tak a teď konc docházíme k té k, tý, e, k Tohle je chlapeček, to je ta uranová jedaná bomba, která 6. srpna byla tvržená na Hirošimu. Ve výšce asi 580 metrů vybouchla, to je zhruba to výška, jak vybouchnul e, na tom fatopetrském náměstí. A ten výbuch uvolně energii odpovídajícím 15 000. To jsem tak zhruba, zhruba necelý gram týmoty. Tohle je, a teď konec. Čili anihila, teď, kdybychom vzali čtvrt gramu, to byla ještě čtvrtinka, tohle z toho čtvrtinka, a do toho druhého dali čtvrtinku, té hmoty, a takhle sledujeme dohromady, jak jsem chci tím udělal, tak by byl výbuch, který byl ekvivalentní Hirošimi. Takový malý kus hmoty musíte dát dohromady s tím hmotou, a je to výbuch jako, jako hned. Čili ta závěrečná scéna v těch, v těch, andělech a démonych, kde vlastně ten zločinec to vybuchnul nahoře nad tím zlatopeteckým náměstím. Parákem jsem se zdolů, lidi byli teda popadaný, ale nic zvláštního se nikomu nestalo. Je úplně mimo realitu. Kdyby to bylo skutečně 4 gramů hmoty, tak by to vypadalo takhle. Prostě. Tohle je Hirošima 6. srpna 70. mrtvých 140 celkem. Či tohle takhle by to bylo na tom náměstí. Či uvědomit si, kolik ty obrovské energie, kolik energie v tom čtvrtiny gramu antihmoty. Tak a Teď nejefektivní proces přeměny energie je právě to, kdy se veškerá energie přemění na kritický půjči. Tak jak jsem předtím ukazoval, tu mandlovku, kterou jsem rozvil na půl, a ta mandlovka mota dohromady byla zase hmota těch mandlovky a ty mandlovky stály. Tak kdyby ta mandlovka byla pínula mezon, tak veškerá hmotnost toho pínula mezonu se přemění na kinetickou na energii těch fotonů a ty fotony tak rozlítnou. Prostě. To je 100% tohle z toho. Nemusí, nemusíte mít 100%. A ten proces, který hrál rozhodující roli v těch angelika démonech, byl případ toho, že antiproton, ten měl v té baňce prostě tady, na vetra, nebo ty tomu ukradli, to byl antiproton, a ten proton to bylo vlastně na stěnách těch nádob, to bylo tohle z toho. Tak ty dohromady vydali několik pionů. V tom případě ten množství energie, které se uvolnil, nebylo 100%, ale řekněme 70%. A to je obrovský množství. Či tenhle ten proces konkrétně, antiproton, proton, na několik pionů, to byl ten proces, který hrá růlu Andělika A teď, jak se vyrábí antimota? Ta antimota se vyrábí tak, v pozem takhle ještě. <laughs> Kdybychom si řekli, dobře, jak dlouho to tomu Leonardo Vetrovi trvalo, než vyrobil ten, ten čtvrt gram antimoty? Odpověď je, jako vidíme, miliardu let by mu to trvalo. Nebo takhle, v cenu by to bylo. <laughs> jo. Čili vyrobit čtvrt miliardu, čili gramy antihmoty v pozemských podmínkách je prakticky nemožné. Zase vlastně z důvodu, že ty čísla, které jsou zvyklí, jsou úplně jiný, než ty, které platí v tom mikrofítě. Takže, prostě, jo. V gramu antimoty, to nám připomínám, je, je milion miliard, miliard to znamená bilion, bilion, bilion je tisíc miliard. Jo? Čili HDP České republiky asi 6 bilionů korun. Čili je tam bilion, bilion antiprotonů v gramu. Teď v CERNu jsou schopní rutině vyrábět 10 milionů antiprotonů za vteřinu. To vám připadá jako hodně, že jo? Jenomže, když to vynásobíte asi tím způsobem, že nějaký terč prostě máte protony, tak majznete a z toho terče vlítají různé částice, kladně nabité, záporně nabitý, v magnetickým poli odkoníte, antiprotony separujete, zase poznáte v jiné části, v tom není problém, to udělat se léta. No, a ty výstavní antiprotony potom uvedete do takového urychlovače ještě malýho a v tom je zhlukujete, aby určitě potřebujete hodně, tak je tam potřebujete nashromádit. Zase to v černu umějí, Takže dohromady prostě, jo? Protože rok má 30 milionů vteřin, za rok nepřečí to pro výroby 300 bilionů antiprotonů. Ale vy jich potřebujete bilion bilionů. Takže aby je v černu vyrobili, tu čtvrtému antimotivu museli by to provádět miliardu let. A to by to museli dělat no. nonso. Čili takhle tu, takhle tu antimotu vyrobit v nejde prostě. A teď konce ročí dostáváme pomalu ke konci. Jakou roli vlastně hrají antičáci v našem vesmíru? jsem, že ta roli je obrovská, mnohostranná. Prostě. První věc je, že hrají klíčovou roli v řadě fyzikálních procesů, kdybychom podle dnešních znalostí Neexistoval vesmír, jak ho známe, a neexistovali bychom samozřejmě ani my. A jde především teda o procesy, které proběhly v rané etapě vývoje vesmíru, v tom, co se říká Velký třes. A druhá věc je, jde o procesy, které byly i vnitru hvězd, ve kterém vzniká energie, volně z energie, která potom může, že sluníčko a jiné hvězdy svítí. To je druhá důležitá věc, to je další. A tyhle, samozřejmě ty procesy, o kterých jsem mluvil, to, jo. Tak, a teď konc, jak vidím, antičáci se stal v některých zajímavých moderních diagnostických metodách, o kterým tekrát se mluvím nakonečně. pozitivnou emisní tomografii. Tak pokud se týká o tom prvním, jo, tak to, co se dneska říká, že v standardní představovníku vesmíru velký třes. Otcem velkého třesku byl belgický kněz, matematik, filozof, fantastická osoba, neskutečná osoba, který už po Einsteinovi a Friedmanovi byl třetím člověkem, který rozměl obecní teorii relativity a který aplikoval na vývoj a, vývoj celého vesmíru. Tenhle ten, ten páter, úžasná osobnost, v roce 1931 v krátkém článku, který se jmenoval Počátek světa z hlediska kvantové mechaniky teorie. V roku 1931 to byl kousek po tom, co, byla, co byla formulována kvantová teorie. A on byl jeden z prvních, který pochopil, jak ta kvantová teorie je důležitá pro pochopení vzniku vesmíru. A vyslovil doměnku, že svět měl počátek v té době, ani Einstein, ani další, Lemaitre, ani další Eddington, prostě odmítali myšlenku, že ve je začátek to bylo něco nepředstavitelné, že byl začátek předtím nebylo nic. A on řekl, ano, je to možný prostě, ale vedli ho k tomu empirický poznatky, ne teoretický předsudek. Čili on podle jeho nádoru, byl přeci dneska, že na začátku ta hmota byla všechna u sebe. Prostě. To je de facto dnešní systém. A tohle je přímá citace. Jestliže svět vznikl v jednom kvantu, pojmy prostor a čas neměli na samém počátku žádný smysl. Ten smysl vznikl teprve tehdy, když se te původní kvantum rozdělilo na dostatečný počet menších kvant. Ty kvanta vytvořily jak ten prostor, tak ten čas. Oni se nerozprchli nebo nerozprchli do prostoru, ale ten prostor vytvořili. To byla úžasná myšlenka, kterou v té době téměř nikdo ji nepřijímal. To bylo tak revoluční, prostě jo, téměř nikdo Nikdo nepřijel. Ani Einstein ho nepřijímal. Vlastně, A, ale Einstein Lemaitra velmi respektoval, velmi respektoval. A v roce 1936, když jsem ním setkal, tak mu napřed řekl, že si myslí, že ta myšlenka je, se mu nelíbí, protože příliš naznačuje teologickou myšlenku kreace. Ale potom a velmi pravděpodobně ironicky dodal, že tohle je nejkrásnější a nejúspokojivější vysvětlení, která z kterou jsem kdy slyšel. Tohle je obrát obrázek 34. A opravdu teda, kdybychom si představili, že bychom tady dneska Dnešním dnešní, vesmíru je něco jako, já řeknu to číslo, 10 na 80. To není podstatné, to je čísličko, to jsme nedělám představit. Ale kdybychom ty všechny protony, neutony, všechny částice také daj dohromady jeden vedle druhého, tak by to zaplnilo v naší planetární soustavě všechno od sluníčka až zhruba do oběžní dáhy Jupiteru. To by byl ten prvotní atom. Dneska samozřejmě tak ta dnešní moderní kosmologie nevychází už z této detailní představy. To, co byl pro nemétra prvotní atom, je dneska, co se nazývá inflační stádium vesmíru vývoje Vývoj ve A to je jiná věc. Prostě. Nicméně ta představa byla úžasná. Prostě. A v té době, době, si samozřejmě otázku prvotní atomu nikdo nekladl, prostě, protože nikdo nepotřeboval tu antihmotu. Prostě, jo. Taky v té době, jako, no, proč bylo na začátku tolik? Proč? Jo. Ale ta otázka vznikla potom, to se ukázalo, že ve, jsou, nebo můžou být antičáci C. A klíčový okamžik byl zhruba v roku 1965, kdy bylo pozorováno tzv. relikní záření. Za to relikní záření v roce 1978 dostali dva pánové, Robert Wilson, Arno Penzi a Nobelovu cenu. Relikní záření je, možná je to tyšečná, to je záření, který je vlastně o pozůstatek toho velkého třesku. A z vlastností toho relikního záření se ustaví spoustu věcí. Za teoretickou interpretaci z toho, z vlastností toho záření dostal loni eh, eh, Nobelovu jeden americký teoretik. A tady při té představě se ukázalo, že když lidi se podívali, kolik je ve vesmíru to, co můžeme vidět, protonu, neutronů, a srovnali se to s tím, kolik je tam fotonů v tom relikní záření, tak zjistili, že vlastně to vesmíru je zhruba na jeden foton, zhruba Miliarda fotonů. A teď ten obrovský nepoměr k tomu, že si říkají, no tak mohla by tady být antihmota, ale není tady, nikde jsme nevidíme. Tak se formula představám, že vlastně ten počátek věcí, byl tak na začátku. Byly ty hmoty antihmoty přesně stejně. To mají teoretici rádi, je to symetrie mezi hmotou a antihmotou. Potom, potom, v krátkém okamžiku, jo, došlo k mírnému narušení ty symetrie na začátku. Mírnému. To, proč k tomu došlo, to si myslíme, že fyzika části je tomu jakž takž rozumíme. Jo? A potom došlo k tomu klíčovému k anihilaci. Drtivá většina té hmoty antihmoty anihilovala a zůstali tam fotony jiné částice. Čili ty antiprotony, nebo tu antihmotu potřebujeme v dnešní teorii kosmologii, proto abychom pochopili, proč je dneska hmota a není antihmota a proč je ty hmoty tak málo ve srovnání s těma fotonama. Čili ta antihmota v tom moderním kosmologii hraje klíčovou roli já jsem říkal prostě, jo. A čili je to zase zajímavé, že pro pochopení vývoje ve vesmíru, vesmíru potřebujete nejenom fyziku velkých vzdálenosti, kosmologii, ale také fyziku malej vzdálenosti, fyziku elementární částice. Ta fyzika elementární částice nám dodává, jak řekněme, představí, jak je možný, že na začátku toho vývoje byl malinký přebytek protonů a antiprotonu, a hmoty na tom my si myslíme, že to jakž tak rozumíme, ale detailně tomu pořád nerozumíme. Tak a teď přicházíme k té druhé aplikaci, která je člověku bližší, a to, jak získává slunce energii na to, aby svítilo. Čili základní proces, který používá na sluníčku, je, dva protony se srazejí, protože musí tam být velká teplota, aby překonali odpudivou sílu. Vytvoří se deuteron, deuteron je vázaný z tam protonu, neutronu. A pak vznikne ten pozitron, tady máme tu antičástici a neutrino. Tenhle, ten, to je začátek, pak Naběly další neutrony, další, ale tohle je úplně základní proces, který v tom sluníčku probíhá. A při ní se mu energie ve formě pohybu energie vznikající části deutronů, pozitronů, neutronů a v další části si tam objeví ještě taky fotony. Čili všechno to vypadá tak, jako vnitru toho sluníčka, vnitru, asi v desetině poloměru sluníčka je taková teplota asi 20 milionů stupňů, která je potřeba pro to, aby se, aby se přiblížili proto neutron tak dále, aby se mohli spojit. Jo. Takže to je zhruba v desetině poloměru, desetiny eh, poloměru sluníčka. A eh, tento proces by, by fandaty, vůbec nemohl probíhat. Čili tady my vidíme, že kdyby neexistoval pozitron, tak by to sluníčko nemohlo svítit. Protože ten elektrický náboj se zachovává, to je uh, úplně. A bez toho pozitronu to není možné. Čili tohle je konkrétní případ jo, toho, že to, ty pozitron, ty antičáři, se hrajou klíčovou roli procesu, bez nich bychom neexistovali. A teď jsme už úplně na konci prostě praktický využití. Praktické využití pozitronu je to, co se nedívá pozitronová emisní tomografie. To je věc, která založená na tom, že některé jádra se rozpadají nejenom tím, že elektrony, to je beta rozpad, ale taky pozitrony. Například fluor 18 se rozpadá na kyslík 18 a neutrínu. A teď, když vezmete tenhle ten fluor, dáte do nějakého další látky, tomu říká radiofarmatika, a člověk dáte tu člověku, tak ten, ten, tenhle ten fluor se absorbuje, zachycuje různým způsobem v skládních různých hustoty, různých vlastností. Tam se zachytí prostě a začne se rozpadat. Tady máte obrázek prostě, jo, jak to vypadá tady. Ten elektron v jedné straně přijde pozitron, elektron a vyjdnou dva fotony. Prostě to je ten jeden proces, který jsem předtím ukazoval. A teď tady ten obrázek, prostě vidíte, že ten člověk tam leží v takovým prstenci, to jsou detektory těch fotonů, a vy můžete zjistit, odkud, ty, odtad ty fotony, to místo, kde, odtad, kde se narodili. Čili, a teď navíc, jako ty detektory jsou umístěny v kruhově, čili ty, ten, ty fotony nelíte jenom v jednom směru, ale ve všech směrech. A vy tímto způsobem můžete získat prostorovou rekonstrukci tkání, kde se ten fluor Absorboval. A vzhledem k tomu, že ten fluor se zachytává různým, různou měrou různých tkáních, různých vlastností, například v nádorech jinak než nyní, tak získáte počítačovou rekonstrukci obraz o tom, jak, ta, jak, ten, jak, to vypadá. Toho člověka můžete to ještě posunovat samozřejmě tam a zpátky. A tohle je případ, jako je pozitronová emisní tomografie v mozku. já jsem schopný říct, co přesně znamená to červeně modrý. Chci jenom říct, prostě, že tímto způsobem ta pozitronová emisní tomografie je krásný, krásný krásné, využití těch krásné, moderní věděb. moderní vědě. A to je, myslím, všechno. krásné,